Dobrý den lidi, nenatáčel jsem hodně dlouho, chci udělat stream, zase to odběratel nejlíp, udělal bych nějaký to video, shorty, vlastně vrátím prostě k YouTube, takže to je všechno. Hotovo. Dneska tak si ukázal samý simulátor a jako jsme tady a moje jsem ustavil dům a řeknu potom můžu a co můžu a no to mám tady jako ještě traktor. To je takový simulátor, napište v komentářích, jestli víte, co je takový simulátor a jdeme jako ještě pokračovat. A já třeba jsou nějaký streamy, to se nestreamejte, prosím tě, to podám, to prostě podám. To jsem celý lidi, to ty celý lidi hrají to zase PS5 a já tady hraji to simulátor. A jako jo, já jako hraji dlouho simulátor, jako hraji jako dobře a tak. Tak to bylo dobrýho, tak. A moja to srdci, dobrý, krásná. A jo, já to asi natáčím videa celý den a já naštval PS5. Je to docela dobrý PS5 a jako když jsme dělali něco, jo, to je celý den. Dneska tak jako hrajeme Farming Simulator, koukejte, pojď tam teď hraje. Tak dobrý, kámo? Ne. To, co to děláš? Hovno. Co kupuješ, vole? Nežhubu. A že si kupuješ motorovou pivu? Nežhubu ty, skoro. Tady jsou motorový pivy a všechno. Já potřebuji koupit tamto. To bylo chodí. Kámo, já nechci motorovou pivu, já chci motorovou Škodu. Tak a ještě jako pojedeme k tomu domu. Ještě dále dáme drift, čau. A